Miško, ještě chvilku mluv a já tě zaliju do betonu. A už se nikdy, ale nikdy neprobudíš a ty budeš říkat prosím, prosím a já ne, dám ti tam jenom brčko, abys mohla chvilku dýchat a pak vezmu toho kurovce a do té druhé dírky toho brčka ti ho narvu, aby se udusila, aby se...